Nazdar lidi, dneska takový jenom rychlej edit. Zkouším primárně novou kameru. Zahodil jsem GoPro, měl jsem Hero 9, už mě to přestalo bavit, pořídil jsem si za vlastní prachy, jako vždycky, DJI Action Osmo 3. A tak si tady s tím hraju. A s čím si taky hraju? Je tady dle mistr Mondraker Crafty, který už jste viděli. Aktuálně tam teda jsou řídítka Raceface Atlas 810, to jsem chtěl, dlouhý klacek. Úplně nový dneska, Grippy Truative Descendant a už od začátku, nebo co jsem tam dal ty řídítka, tak jsem tam dával i tadyhle představec Bike Joke Barkeeper 35 průměr, 35 dílka, super krásný, vyfrézovaný, jednodílný, super lehoučkej. Baví mě to. Tak jo, hele, zkusíme to taky za jízdy, ne? Co vy říkáte? A naše tady pražská klasika. Dlouho jsem tady nebyl. Ale zkusíme nejlepší flow. Wow. Ty kačováky tady.